Tend the garden with me. We have so many seeds to sow. So boys, we have a little bit of an announcement. I am the chief marketing officer of Mad Monk Q. Budeme mať spoluprácu s Mad Monk, takže možno konečne uvidíme raz v živote Vojtu v skutočnosti. Bon bref, en tout cas, n'hésitez pas, si vous voulez voir Mad Monk, c'est les copains. C'est un produit que j'utilise tous les matins. To za kolik subu půjdeš na pleš za 1000? Proč se nikdo nesměje? No, ono to už není k smíchu totiž. Alkohol je svině. Tohle je povolená verze hry, ale i tak to radši nebudu ukazovat, protože nechci doslova dostat ba... It's so close! 38! And he is 40? Every second day at least I'm going to bike, I'm going to run. Jestli to Vojta uvidí, vyhráli jsme Zulul. Já vím, co je Zulul. No povězte. Moje super schopnost, co si myslím, že je teda, tak je mít... A jak si změní svět? Změnit ten váš svět. Snažím se ten pohled samozřejmě ukazovat i ostatním. Jo, tak ho nebežíme medvěd. A nechtěla jsem flexit, tak já vám to řeknu. Počkej, to nemáš říkat, ještě to nevíš. To je nejkrásnější tak, který v historii byl. My jsme neviděli, že to máme zmáčknout. Cigá se vedmuke! Tu, radu! Baba na koště, ti vole! Co to bylo? Oh, the sound effect was so broken. Ještě na tomhle se teda může posrat to, že se tady zvedne ten, jo? Děláš si ze mě what the fuck, co se to zase děje? Tak Oli, zavolej na televizi. Say no more, fam. Televize! No, no, no!